Posuneme se od telekomunikací k vodě a k mobilním aplikacím. A poprosím teda zástupce z Jihlavy, aby nám něco řekli o využití mobilních aplikací. Prosím. Takže dobré dopoledne. Mé jméno je Karel Kokejl, pracuji jako technik na službách města Jihlavy. GIS technik, tak. Se mnou je tady Tereza Kutišová z magistrátu města Jihlavy. Použiju tady výraz, který použili kolegové z MUNY, to je vlastně, že magistrát je v našem případě takovým garantem, co se týče licence a té první technické podpory. Rychlý úvod. Služby města Jihlavy provozují vodovody a kanalizace od roku 2021. GIS se již od začátku stal jednou z hlavních evidencí. Využíváme větší škálu těch produktů od ArcGIS Pro, WebBuilder, dashboardy a právě mobilní aplikace, jako je Field Maps nebo Survey 1, 2, 3. Co bych chtěl vyzdvihnout, tak jsou naši uživatelé. Máme přes 40 účtů, z toho 2/3 jsou editoři, takže opravdu ten GIS, když to tak řeknu, u nás jede. Používá ho na středisku vodovodu opravdu každý. Tak, první evidencí, kterou jsme začali řešit v GISu a zadávat vlastně přes Field Maps, byla evidence poruch. Důležitá evidence vlastně využívali, ta původní evidence byla vedena v Excelovské tabulce, přílohy k ní byly zvlášť ve složkách, my jsme to všechno sjednotili do jedné bodové vrstvy a začali jsme právě zadávat vlastně informace přímo z terénu přes Field Maps, jak vidíte vlastně na ukázkách. Ukázka uprostřed je zjednodušený formulář při zadávání, kde je pár základních informací a ukázka vlastně vpravo je ukázka už komplexního toho formuláře, který je chronologicky rozdělen do jednotlivých sekcí, tak jak práce na té opravě, na té poruše vlastně probíhají. Tak předám slovo Terce, aby vám poruchám řekla pár informací. Ještě, pardon, zapomněl jsem, využíváme, jak jsem řekl, dashboardy, právě ty data z těch zadávání vlastně k těm poruchám zobrazujeme takhle v dashboardech. Na pozadí nám vlastně u poruch pomáhá Arcade a databázová sekvence s číslováním pro vodovody a kanalizace. Máme oddělené číselné řady a podle zadaných atributů se automaticky dopočítá následující číslo. Jak byly ukázány formuláře, používáme ve Field Map Smart Forms, kdy pokud je porucha ve stavu nová, zobrazí se pouze 12 základních atributů, většinou už s rozbalenými doménovými hodnotami, později už je tedy strukturován do složitějších celků a jsou v dispozici všechny atributy. Tak volně navážu na poruchy. V terénu využíváme taky GNSS právě pro zaměřování poruch, dále k dalšímu zpřesňování vlastně vedení sítí, případně vytyčování vodovodů a kanalizací. Tou velkou výhodou je to, že my nepotřebujeme pro zadávání dat žádnou třetí aplikaci. To zaměřování je přímo vlastně možné ve Field Maps, ta stanice je propojená vlastně s tím mobilním zařízením přes Bluetooth. My na naší firmě vlastně využíváme Trimble R12 s centimetrovou přesností. Ty body se zaznamenávají do takzvané pátračské vrstvy, vrstva, která je tak trochu stranou. Mně jako editorovi vlastně i hned po zaměření bodů linií se tyto objekty zobrazí vlastně i hned po zaměření online a já je mohu potom přenést do ostrých dat, jak vidíte na ukázce vpravo. Nejen při práci s přesným GNSS přístrojem je potřeba ve Field Maps dát pozor na správné nastavení profilu a případný převod souřadnic.
Kromě toho v pátračských vrstvách nám pomáhají dvě jednoduchá atributová pravidla, a to pro dopočítání z-kové výšky bodů do atributu a dopočítání počtu případných příloh. Pak už ta práce s tím pro editora je trošku snažší. Tak další evidencí je evidence provozních záznamů v terénu. Jedná se o objekty, jako jsou uzávěry, hydranty, případně armaturní šachty. Zde vlastně na ukázce vpravo na testovacích datech je ukázka zadání revize uzávěru. Zde podle, vlastně poprvé jsme zde využili relační záznamy. Výhodou oproti editování nebo té tvrdé editaci je to, že vlastně je uchována ta historizace těch záznamů na tom daném objektu. Důležitá funkce je vizualizace na tom objektu podle vyplněných údajů. Jak vidíte, vlastně mám tam výstřižek z legendy. To je pro ty pracovníky v terénu důležité, aby to tak opět lidově řeknu, věděli, na co nesahat, protože když by šáhli na něco, co nefunguje, mohli by tím akorát způsobit další problém, proto jsme zvolili tento přístup. Jak už bylo řečeno, alfou a omegou našich provozních záznamů jsou relace. Máme tedy bodovou vrstvu s danými objekty, jako je šoupě, hydrant, a k tomu navázané relační záznamy, jednotlivé úkony, které se s tím objektem dějí. Když jsme chtěli nějakým způsobem vizualizovat, nabízelo se použít databázový pohled nebo join, takto vypublikovaná služba by ale nemohla být editovatelná. My jsme chtěli zachovat tu editovatelnost, proto jsme opět přistoupili k atributovým pravidlům, kdy po vytvoření každého relačního záznamu nám atributové pravidlo propíše zadané hodnoty k bodovému prvku. Na základě toho už jednoduše vizualizujeme i feature službu. Takže nalevo můžeme vidět, co se stane při vytvoření, napravo arcade, který ošetří, pokud se daný provozní záznam z nějakého důvodu musí smazat, aby tam nezůstaly u toho bodu propsané vlastně staré neplatné hodnoty. Tak specifickým provozním záznamem je záznam o odkalení sítě. Jedná se o objekt vlastně, nebo o provozní záznam, který je dělán na hydrantu. Opět je zde vizualizace pro ty samotné pracovníky v terénu. To za prvé, a za druhé vizualizujeme i zadané odkalení v momentě, kdy vlastně to odkalení se spustí i v mapě pro veřejnost. Jedná se de facto o vývěr, vlastně volný vývěr na ulici a ze zkušeností, kdy právě obyvatelé volali často na dispečing, že se jedná o poruchu, tak jsme se rozhodli jim tyto informace zveřejňovat. Jak jsem říkal, je to specifický provozní záznam. U odkalení se zadává navíc například odhadovaná spotřeba té odkalené vody, případně, jak vidíme na obrázku, měření zákalů té samotné vody. Tyto data jsou potom dále analyzována a zpracována pro další činnost. Jak bylo řečeno, odkalení se zobrazuje v mapě pro veřejnost. Požadavek byl, aby ten symbol vlastně zůstal víceméně do půlnoci toho daného dne. Nejprve jsme zkoušeli vizualizovat pomocí arcadeu. Bohužel tam se pak ukázalo, že pokud klikneme do mapy, tak i ty nevizualizované prvky stále vrací pop-upy, protože jsme přešli k definování pomocí SQL. Pak už to bylo v pořádku. Jak bylo řečeno, shromažďujeme data o míře zákalu, kdy jsme si pak pomocí pohledu zprůměrovali jednotlivé hodnoty, nasbíraná data, a zobrazujeme je v provozu v takovéto mapě, kde kromě zprůměrovaných maximálních a minimálních hodnot toho zákalu je taky zohledněna četnost odkalování toho daného hydrantu. Takže to je pak k dispozici provozu jak v terénu, tak i pro plánování práce v kanceláři. Tak, odlehčovací komory. První objekt, na který jsme nasadili, nebo měli nasadit field maps na kanalizaci. Vlastně se mělo jednat o stejný princip nějakého relačního záznamu nad daným objektem.
ale vlastně přišli jsme na to, že jednodušší je to přes survey. Jedná se o to, že objektů na vodovodu je v řádech tisíců, těchto odlehčovacích komor máme do 40. Každý má svůj vlastně nějaký zažitý název a samotní pracovníci přišli s tím, že by bylo jednodušší zadávat, nebo když to tak řeknu, odfajfknout jenom tu danou kontrolu, to dané čištění právě té odlehčovací komory. Pomáhá nám tady také vizualizace vlastně formuláře, kdy právě červená upozorňuje na to, že daná odlehčovací komora už nebyla déle jak týden kontrolována. Tu samou kontrolu toho, jestli to bylo to čištění provedeno nebo ne, si můžeme zobrazit i v takové přehledové mapě. Právě také v survey tady už je vidět, že je vše zkontrolováno. Požadavek toho seznamu jsme původně řešili jako prosté přepsání global ID do hodnoty surveje a název odlehčovací komory jako název toho daného výběru. Jak bylo řečeno, původní myšlenka byla ta, že po každé kontrole se hnedka ten daný záznam odešle. Nakonec praxe se ukázala jako jiná. Pracovníci objedou všechny odlehčovací komory a všechny kontroly pak během několika málo minut zadávají na šatně. Tady jenom taková drobnost, že vlastně dole můžete vidět ikonu mapy, jak bylo ukázáno v předchozím slajdu. Je to taková přehledová mapa jenom s tím, jak dlouho je od poslední kontroly. Zajímavostí je to, že ta mapa vlastně není aktivním prvkem survey, slouží jenom jako taková berlička. Tak, provozní odečty. Jedná se o evidenci, která byla vedena na vlastně papírové formě na přetištěných kartách. Ale my jsme řekli ne. Když odečty, tak survey. Snažili jsme se přiblížit vlastně ten formulář tak, jak vypadala ta karta. Takže vidíme tam nějaké údaje o tom měřidle, což bylo na té kartě, vidíme tam poslední odečty, aspoň poslední tři odečty na nějaké vlastně, na nějakou kontrolu. A taková třešnička na dortu je upozornění na nějaký překlik, jak je zrovna vidět při zadání stavu. Tak vlastně vynechal jsem tu nulu, upozorňuje mě to, že ta hodnota je záporná. Ještě jsem zapomněl zmínit, že vlastně výhodou je také to, že tu spotřebu to za ty montéry venku počítá právě survey, stačí zadat prostě jenom ten stav daného měřidla a spotřeba je vypočítána automaticky. Tak opět, jak jsem říkal, že to bylo vlastně vedeno v papírové formě, z té papírové formě se to potom přeťukávalo do excelovské tabulky, opět tady vlastně tabulku nahradil dashboard. Po odlehčovacích komorách přišel takový nevinný dotaz, nemůžeme udělat něco podobného pro provozní odečty. Vypadalo to úplně jednoduše, zapíšeme stav, odešleme, končíme. Samozřejmě během toho procesu přicházely další nápady na vylepšení, co by to mohlo dále umět, a to nás zavedlo zase trošku pohledat v dokumentaci a objevit další funkce Survey Raz 2 3 Connect. Jednou z nich je možnost JavaScriptu, právě pomocí kterého si saháme na ty relační záznamy, a právě pomocí toho například zobrazujeme poslední tři data, odečty a stavy. Pomocí toho také probíhá ten automatické odečtení, takže tady si definujeme, na jaké hodnoty chceme sáhnout, a pak v samotném XLS formuláři už jenom zavoláme daná pole a buď je zobrazíme jako poznámku, nebo použijeme pro výpočet v dalším poli. Druhou věcí, kterou jsme s provozními odečty objevili, jsou dynamické seznamy, kdy seznam těch odlehčovacích komor, kterých je asi 70, byl opravdu dlouhý a hledali jsme cestu, jak to co nejvíce zpříjemnit uživatelsky. Narazili jsme právě na možnost vyhledávání už vypublikované služby nebo vrstvy. Jak můžete vidět v URL té dané vrstvy, je možnost i řazení podle nějakého pole, případně filtrování podle předchozích polí.
Jak už vidíme, máme základní tři oblasti. To vlastně zachovává tu zvyklost, že pracovníci vzali určitý štos karet a jeli do terénu, tak podle toho zase zachováváme oblasti. Níže už vidíme vypsaná odečtová místa jednotlivých oblastí, obarvená podle toho, o jaký typ toho odečtového místa se jedná. Když si všimnete, vidíme taky dvě kategorie. Odečty k provedení a provedené odečty. V tu chvíli, když pracovník ten odečet vybere, zapíše, odešle, pomocí definition query se schová ten daný odečet do té druhé vrstvy na 5 dní. Mezitím se objevují všechny ty odečty, takže ten seznam k provedení se zkracuje a další měsíc opět je k dispozici celý. Tak, provozní deníky. Opět, nebo takhle, jedná se o evidenci na už větších objektech, ať už vodárenské nebo na kanalizaci. Opět ta evidence byla vedena vlastně v papírové podobě. Kolega řekl vlastně, že jsme tím dalším převodem vyhlásili válku informačnímu systému Kohinor. Poprvé zde byly zavedeny vlastně ty kontroly skrz QR kódy, kdy nápad byl takový, že pracovník přijde k tomu danému objektu, naskenuje vlastně tu danou činnost, co má v plánu dělat, vyplní kartu, popis vlastně toho, co tam dělal a odešle. Takový byl plán, který se chytil na kanalizacích. Na vodě si trošku vymýšleli a říkali, my nechcem prostě celou stránku QR kódů, my chceme nejlépe jeden QR kód, kde vlastně máme všechny ty činnosti. Opět se ukázala šikovnost kolegů z magistrátu a vlastně splnili to, co bylo požadováno. Po naskenování QR kódu vyběhne úvodní karta, kde si daný pracovník vybere to, co na tom objektu chce dělat, a následně mu vyskákají další karty, vlastně dole se přepínají jednotlivé ty karty a celé najednou to potom opět odešle. Na začátku teda první přístup, který se osvědčil u kanalizací, měl podobu nějakého takové URL adresy, kde byl definováno global ID toho objektu, o jaký typ objektu se jedná. A trošku výhodou toho bylo, že už jsme mohli předvyplnit pro jednotlivé objekty ty hodnoty, které se tam nejčastěji vyplňují. Po naskenování takového QR kódu už mohly být předškrtané předvyplněné hodnoty. Bohužel úplně se to neosvědčilo na vodě, takže jsme přišli k tomu druhému modelu. Tam už ta URL vypadá vlastně jednodušejc a samotné všechno to definování a nastavování je v samotném surveji. Takže pak už v samotném surveji se musí i na úrovni jednotlivých objektů nastavit například ty jednotky chemikálií, hraniční hodnoty koncentrací těch chemikálií, což předtím bylo možné vlastně částečně ošetřit i v tom QR kódu. Kromě těchto funkcí bych řekla pár slov o tom, že vlastně v surveji je možné si i definovat název přílohy. Takže pokud bychom pak odeslali vlastně veškeré karty, veškeré úkony na tom daném objektu, můžeme mít třeba 20 příloh. Vidíme, že tady nebo známe, že vlastně z ArcGIS Pro pak nemáme úplně přehled o tom, o jakou přílohu se jedná. Fotografie 1, 2, 3. V surveji už to můžeme definovat pomocí časového razítka, případně nějakým popiskem i z různých polí vlastně toho surveje. Tak, ještě jenom rychle pár příkladů. Jak jsem řekl, vlastně ta práce v tom fieldmapsu je u každého pracovníka vlastně každodenně. Každodenně kouká do toho mobilu a je tak vlastně svým způsobem nejlepším sběračem dat. Proto jsme vytvořili jednoduchý vlastně vytvoření bodu změna na síti, kdy on mi má možnost dát takový feedback, že vlastně tam v tom našem GISu je něco špatně oproti realitě. Další je například zadávání čištění kanalizačních stok přes
relační záznamy, společně vlastně využití FieldMapsu s trackerem. Tablet se zapnutým trackerem jsme dali při velké poruše, kdy byla odstavená vlastně obsáhlá oblast Jihlavy do právě mobilní cisterny a tu polohu jsme potom sdíleli v mapě pro veřejnost, aby lidé měli možnost vlastně si nečipovat vodu a měli přehled, kde ta cisterna je. Posledním takovým, aby bylo vidět, že ne všechno je růžové, využití quick capture, to mělo být při deratizaci, kdy je, to je nejlepší vlastně způsob, jak udělat revizi vlastně kanalizační šachet, ale vlastně bylo nám řečeno, že 2 ze 3 vlastně pracovníků mají stále tlačítkové telefony a tam jsme vlastně skončili. Takže tak. Nevím, jestli ještě můžeme rychle prolítnout. Určitě můžete, Cetin vám nechal trochu času. Tady už asi nebudeme moc zdržovat, jenom to tam takhle dám pro zamyšlení, kam bychom se chtěli dál třeba ubírat, nebo v čem cítíme další příležitosti. A uvidíme, jak se všechno podaří. Děkujeme za pozornost. Díky. Taky moc děkuji. Bylo to plné inspirací, jak využívat mobilní aplikace standardní s využitím standardních postupů. Takže to bylo určitě fajn.